Krásný podvečer, milé ženy. Je mi ctí a potěšením, že tady můžu u našeho rozhovoru přivítat Hanku Burešovou. Je to... Ahoj, Haní. Ahoj. Ráda jsme se domluvili. Hanka je intuitivní terapeutka a průvodkyně k vaší duši. Já z vlastní zkušenosti můžu potvrdit, že to je úžasná, úžasná, úžasná žena. Kterou, když vás provází vaší, když se cítíte v bezpečí, jako kdybyste byli u maminky příště. Protože já jsem takový pocit úžasný zažila, když jsem s Hankou absolvovala jednu takovouhle cestu. Tak Hanka má svoji facebookovou skupinu Můj svět, moje realita. Samozřejmě všechny informace potom budou nad videem a můžete se Hanky i na cokoliv potom zeptat, na vám ráda odpoví ve vláknu pod videem. Tak Hani, já bych se tě ráda zeptala na to, jaké vlastně všechny metody používáš ve své praxi, jestli se s námi můžeš o to podělit. Určitě. Tak ještě jednou teda dobrý večer. Jsem moc ráda, že tady s vámi dneska můžu být. A děkuji za moc pěkné představení a uvítání. Tak a teď teda k těm mým vlastně službám, co nabízím. Jsem teda intuitivní terapeutka a nabízím dvě služby. Jedna je hlubinná intuitivní terapie, kdy vlastně se dostaneme až do podvědomí, kde najdeme ten problém, který nás trápí, tam ho vlastně jakoby rozklíčujeme a můžeme ho tam i přepsat. A občas se stane, že se dostaneme třeba do minulého života, občas se stane, že na nás vykoukne úplně něco, co jsme třeba nečekali, jenom nějaký jakoby předmět nebo tvar. Je to opravdu různorodé, proto je to nazváno ta intuitivní terapie, protože nevíme nikdy, co se nám ukáže. A potom ta druhá možnost je vlastně vztahová dynamika. A to, že se spojíme potom na dálku přes videohovor, máme zástupné předměty za lidi, za členy rodiny, můžou být klidně zástupné předměty i za nějaké vyloženě jakoby problémy, vlastnosti, kvality. A vlastně díky tomu, že máme náhled a zároveň vlastně jsme tam i společně s tou ženou, která je tam jakoby přítomna v uvozovkách dvakrát, jednou z toho nadhledu, že vidí samu sebe, pozici toho předmětu zástupného a jednou je tam sama za sebe, tak vlastně to jde taky docela do hloubky a pomůže to vlastně rozklíčovat, proč některé z ty situace se dějí, jak vlastně na ně reagujeme, jak bychom vlastně na ně měli reagovat, jak se vlastně dostat do takového stavu, aby jsme se cítili dobře v těch situacích a případně samozřejmě se dají tímhle tím rozklíčováním i přepsat. Mm-hmm. I vztahovou dynamiku jsem s tebou absolvovala a musím říct teda, že jsme udělali velký kus práce na rodině mý i mýho muže a bylo to v té hmotě, v té realitě to vlastně bylo okamžitě znát. Hned druhý den přišel muž úplně nadšený, jak je mu dobře. Takže vztahovou dynamiku můžu taky vřele doporučit. Děkuju, tak to jsem moc ráda. No, někdy ten výsledek je vlastně jakoby hned a někdy to jakoby v té hmotě a v tom čase trošičku trvá, že třeba vím, že někdo se mi ozve až vlastně jakoby za 2 měsíce a říká, jo, to, co my jsme vlastně tenkrát dělali, tak teď teprve třeba maminka se mi ozvala a úplně krásně se mnou jedná v klidu. Přitom třeba 2 měsíce jakoby byla, dejme tomu, uražená, jo, nebo něco podobného, že tam byl problematický vztah, jo, a že vlastně úplně potom se začali komunikovat velmi hezky, jo, takže opravdu nečekat zázraky. Zase na druhou stranu někdy se fakt poštěstí, že to zabere a funguje to vlastně hned a někdy je tam trošku ta časová prodleva. Podtitul mojí skupiny, Hani, je Kouzla z každodennosti. Chtěla jsem ti poprosit, jestli bys mohla ženám poradit nějakou techniku, kterou by mohly používat v tom běžném pracovním dni a mohla by jim pomoct, když jim třeba bude nejhůř. Určitě. Tady potom je jakoby trošku problém vlastně si říct, co je to, když je člověku nejhůř. Jo? Takže buď někdo to má, když je smutný, někdo to má, když ho popadne záchod vzteku, někdo to má, když prostě nevychází s kolegyní. Každopádně určitě bych doporučila
jakoby propojit se s přítomným okamžikem. To zabírá vlastně jakoby na všechno, jak na, na valy emocí různých, které třeba zrovna v ten daný moment se není třeba úplně vhodné prožívat, ale je dobré potom si je jakoby doprožít a zpracovat později v klidu. Tak to vlastně funguje i na nějaké vyhrocené situace. Takže to je ta technika vlastně všímavosti. A je to o tom, že vlastně si můžeme díky svým smyslům kolem sebe zvědomit, co vidíme, slyšíme, čeho se můžeme dotknout, co vlastně bychom mohli i cítit a co bychom i mohli ochutnat. Není to o tom samozřejmě se rozeběhnout a začít ochutnávat šišku, ale prostě jenom si to jakoby zvědomit, jo? Že jsem teď tady, můžu se vlastně dotknout podložky, ruka se může dotknout stolu, může se dotknout třeba žhavé žárovky na stole, jo? A můžu vlastně cítit, když mám otevřené okno třeba, tak můžu cítit vůni zvenku, když prší, vůni deště, cokoliv prostě. Jenom se opravdu jakoby zvědomit uvnitřnit se a říct si, jo, tak teď jsem tady a teď a vyjmenovat si všech vlastně těch pět věcí, které se propojí vlastně s těmi našimi smysly. Ideální potom samozřejmě je, když to jako propojíme opravdu s tím hmatem, s tím čuchem, že tu možnost jakoby opravdu máme, ale není to úplně nutné. Stačí si to vyjmenovat. Já jsem se představila různý věci, no. Ale je to prostě o tom, kam směřujeme tu pozornost, že vlastně na to se tu chvíli prostě soustředíme a jde o to, že se dostaneme víc k sobě a víc do sebe. Je to určitě, tak. Určitě. Mohla by si se s náma podělit o nějaký zajímavý případ, který jsi řešila teďko v poslední době? Určitě. Když nebudu zmiňovat jména, si myslím, tak je to, věřím, v pořádku. Spíš tak jakoby všeobecně vlastně s čím se na mě ženy obracejí. A znám to vlastně i ze své zkušenosti z dřívějška. Jsou to hranice, je to sebeláska, je to vlastně třeba i vztah k různým emocím, jako vztek, smutek a podobně. A když vlastně jsme párkrát s některými ženami procházeli tato témata, tak se někdy ukázalo, že vlastně to, co si v sobě ta žena nese, že nepatří vůbec jí. Jo, že ona třeba má pocit, že má velkou tíhu třeba na zádech nebo na ramenou nebo v bříšku. A když jsme vlastně šli až jakoby do toho, tak nejdřív vypadalo, že vlastně není schopná rozklíčovat, jako koho to je, že má pocit, že to vlastně jakoby její není. A velmi často jsou to třeba nějaké rodové zátěže. Jo, že třeba babička, maminka se chovali nějak a jenom to na tu svoji dceru předali. A ta vlastně si uvědomila, že to není její, že jí to teda neslouží. A jenom si dovolila vlastně třeba tu těžkou železnou desku z toho břicha vyndat, jo, nebo ten balvan, co prostě nese na ramenou, tak si taky dovolila říct, že ho vlastně nechce nést, že to není její a že to prostě vrací. Takže to je takové uvědomění, že vlastně kolikrát, samozřejmě, něco nazbíráme, že si to vlastně vytvoříme sami. Ale dost často to bývá něco opravdu předaného, co opravdu není naše a stačí jenom naše jakoby vědomé rozhodnutí, že to nechceme nést. A je to vlastně jednoduché, ale někdy vlastně je zatím takový ten háček, že si říká, až tak jednoduchý, že by to bylo, že prostě to fakt jenom stačí sundat. Jo, někdy to opravdu stačí vědomě si říct, že to prostě sundávám a nést to dál nechci. A že to prostě vrátím. Jo, a kolikrát to byly nálože, třeba když jsem to nechala jakoby sundat a nést na těch rukách, tak jak dlouho to chceš ještě nést prostě, jo, je to váha třeba, já nevím, 50 kil, jak dlouho to jako chceš nést, to ani neuneseš prostě, jo, jako takovou velkou tíhu třeba po babičce prostě z nějakého zážitku, co se stal, který vlastně vůbec té ženě nepatřil, jo, takže fakt si jenom říct, vědomě chci to nést dál, jako, no nechci, jo, nechci se trápit, takže vědomě si říct, ano, já to prostě nechci nést dál, pokládám to tady. Už si to nikdo nemusí vracet, nikdo si to nemusí brát, to je samozřejmě v pořádku, pak to třeba prozáříme jenom jakoby léčebným světlem nebo energií, vrátíme to jenom třeba do zdroje, proměníme to v lásku, v harmonii, ale opravdu ten zásadní moment je uvědomit si, že to vlastně to nést nemusím a že to není moje.
To je krásný. Já si myslím, že tady ty příběhy z praxe jsou hrozně důležitý, protože spousta žen třeba nemá odvahu vůbec požádat o pomoc, na někoho se obrátit. Tak třeba by si mohli i teď říct, že to prostě zkusí, že do toho půjdou, že si to dovolí, že si nechají pomoct. To bych byla moc ráda, že to takhle zafungovalo. To bych byla taky moc ráda, protože opravdu ty věci, které řešíme třeba, nejsou věci příjemné a nejsou to věci, které jakoby člověk řekne jen tak někomu. Byť samozřejmě tomu terapeutovi nebo tomu průvodci je důležité se s tím jakoby svěřit. A jde hlavně i o to, že třeba jsou to ty emoce, které my jakoby odmítáme, třeba ten vztek, jo, nebo až třeba i agrese, je to samozřejmě něco, za co se stydíme, ale když vlastně se do toho ponoříme, tak zjistíme, že za tím vztekem je úplně něco jiného. Dost často to bývá třeba smutek. Ten chce být jakoby vyslyšen nebo chce vyjít na svět. A proto přes ten vztek, který už vlastně je takový ten aktivnější, tak vlastně přesto se mu to povede. Takže bych chtěla vlastně podpořit všechny ženy, nejenom teda ženy, ale i muže, jakoby všechny, že prostě není za co se stydět. Nikdo vás za to prostě neodsoudí, jenom někdy se za to odsuzujeme sami, ale být k sobě opravdu jakoby laskavý a nebát se svěřit, se vztekem se dá leco sdělat prostě s různými jinými pocity taky. A důležité je si uvědomit, že prostě pak na to opravdu nemusíte být sami, a není se za co stydět. Fakt ta laskavost k sobě je pro mě jakoby taková klíčová a já to jako říkám vlastně všude, ale prostě to tak vidím, no, protože jako sám sebe člověk dokáže zpranířovat velmi, velmi jako jednoduše, velmi rychle, ale být k sobě jakoby laskavý a odpustit si lecos a prostě ano, tak byla to chyba, ale jdu dál, prostě zvednu se a jdu dál. To je krásný, že jsi to zmínila, protože vedle sebelásky a hranic a kontroly, co řešíme pořád, ta laskavost. Laskavost a jemnost. To je krásný. Děkuju, Hani. Takže ženy, vzýváme vás takhle. Nechte si pomoct. Koho si přivoláte k sobě, tak nechte si pomoct. Určitě, určitě. A pak je fajn se naučit jenom nějaké techniky, nejde vlastně o to, aby člověk jako byl na někom závislý a nechával si stále a stále pomáhat. Ale dostat se vlastně z toho nejhoršího a pak už leco zvládne sám. Takže určitě není to o tom si jakoby stále někoho držet, ale opravdu pomoct toho nejhoršího. Ano, to bych chtěla i říct, že vlastně jak ty ve své skupině, tak i já si myslím, že to je naše přání, aby jsme nějakým způsobem to poselství předali dál a aby ženy se naučily právě ty techniky a léčily sami sebe. Přesně tak, přesně tak. Ještě bych chtěla zmínit jednu tvoji úžasnou vizualizaci, která se jmenuje Jméno duše. A já jsem ještě teď pořád dojatá, protože když jsem ji slyšela poprvé, tak ke mně přišlo moje první jméno duše. A pak, když jsem si dělala po druhé, tak i druhé. A bylo to pro mě takový velký mezník v mém vývoji a posunu dopředu. Když jsem se s těmi jmény spojila a ještě bych znova ti chtěla za to poděkovat, za tuhle úžasnou vizualizaci, že jsem si to mohla projít a prožít. Protože sám pro sebe si to člověk prostě neudělá. A když třeba já dělám vizualizace, tak ta tvoje mi otevřela, o moc víc mi otevřela srdce a o moc víc mi otevřela i tu další cestu, i to moje směřování, co budu vlastně dělat dál. Takže ti za to chci ještě jednou moc poděkovat. A chtěla bych se tě zeptat, jak přišla k tobě, nebo jestli máš nějaký příběh, jak jméno duše vzniklo. Moc ti děkuju. Jsem z toho fakt jakoby ráda, že ti tahle vizualizace mohla posloužit a doufám, že prostě i ostatním ženám to mohlo třeba otevřít srdce nebo pomoct trošku s jejich další cestou, protože ono se řekne jako jenom jméno,
ale někdy se v té vizualizaci k tomu vlastně i ukáže třeba, co to v sobě to jméno nese, nebo možná i jaký dar. Záleží, jak často si člověk tu vizualizaci třeba pustí a může to být trošku i proměnlivé, takže v tom je to vlastně výhoda, že to máte jakoby stále doma a můžete si to pouštět kdykoliv vlastně potřebujete. A takže to bych řekla, že je takový největší výhoda toho. No a jak jsem na tenhle nápad přišla, říkala jsem si, že vlastně jakoby je spousta služeb, že vám někdo načte jméno duše. Samozřejmě je to diametrálně rozdílné. Jo? Oni vám načtou třeba jméno duše, máte tam už rovnou popis vlastně toho jména, těch darů a podobně. Je to třeba několik odstavců, možná i stránek. Takže s tím se to samozřejmě nedá jakoby srovnat. Ale právě jsem si říkala, dobře, ale někoho fakt třeba zajímá jenom to jméno té duše. A třeba si s tím už pak popracuje sám. Takže nějak jakoby výhodně prostě mezi lidi dostat to, že jméno duše vlastně může být zajímavé a že si ho vlastně můžou jakoby objevit sami. A ne vždycky totiž jakoby je výhoda toho, když nám něco člověk jiný sdělí. Přeci jenom jsme takový trošku i kritici, takže si říkáme někdy třeba, no jo, tak jasně dobrý, to je pěkný jméno, ale jakoby měla jsem třeba jinou představu, že jo, to už zase potom se takhle poskládá jinak, takže tady prostě v té vizualizaci vlastně, co vám přijde, to vám přijde a přijde to prostě vám, vy jste si to objevili, což prostě pro takový ten kritický mozek, pro tu mysl je jakoby úplně fajn a jenom ještě jsem k tomu vlastně chtěla říct, že někdy se stane, že nemusí to jméno přijít na poprvé, protože záleží, co jsme měli za den, jak se vlastně cítíme, nemusíme být dostatečně uvolnění, třeba jsme málo pili, tak nám úplně všechno správně nefunguje. Jo, tak od toho vlastně ta vizualizace potom je k dispozici, zkusit to jednou, dvakrát, po třetí. A zatím jako mám ohlasy dobré, vlastně ke všem to jméno přišlo, takže snad přijde i k vám. Dáme potom odkaz, kde můžou jméno duše získat. A na závěr bych se tě ještě, Haní, chtěla zeptat, ono těch poselství tady zaznělo už docela hodně v tom našem rozhovoru, ale jestli máš ještě nějaké něco, prostě něco, co by si ještě žena chtěla sdělit. Mně se to pořád motá kolem vlastně té laskavosti k sobě. A možná bych to trošku doplnila tím, že si člověk opravdu může uvědomit, jak se k sobě může chovat. A jenom třeba takovou větičku si nechte působit, beru si svou sílu zpět. Jo, a tam jako toho může být obsaženo tolik, jenom opravdu párkrát si ji třeba říct a uvidíte, jak to na vás bude působit. A je tam vlastně i skrytá jakoby ta laskavost a ne to ostatní, co třeba kolikrát opravdu o sobě kriticky smýšlíme. Takže beru si svou sílu zpět a neodevzdávám ji prostě jen tak ani tému kritickému myšlení. Prostě jsem, jaká jsem a vlastně to je možná i ta moje síla. No, to je krása. To je krásný závěr rozhovoru. Já ti moc děkuji, Haní, za tohleto poselství, za celý ten rozhovor, že jsme ho mohli spolu udělat. Bylo mi opravdu ctí a potěšením a z celého srdce ti děkuji. Všechny informace o tobě připojím k tomuhle videu. Budou se tě teda moc ženy na cokoliv zeptat. Bude vlákno pod videem a já se budu těšit zase někdy příště u dalšího rozhovoru na viděnou a ještě ti moc děkuju, Haní. Taky ti moc děkuju za pozvání, byl to úplně skvělý rozhovor, moc jsem si to užila a doufám, že ty informace pro ženy budou trošku k užitku. Děkuju ti moc, taky děkuju. Takže se loučíme a ahoj. Ahoj, mějte se hezky, ahoj.